Anybus komunikátor je převodník průmyslových sběrnic a sítí, který byl navržen tak, aby byl snadno použitelný a konfigurovatelný. Nemusíte instalovat software nebo používat speciální kabely k tomu, abyste převodník nakonfigurovali. Stačí připojit standardní ethernetový kabel ke konfiguračnímu portu, otevřete prohlížeč a zadejte IP adresu, kterou naleznete na zařízení. Zobrazí se vám moderní grafické prostředí, které bylo navrženo pro snadnou a rychlou konfiguraci pomocí intuitivního rozhraní drag and drop a textových polí. Navíc k síťové konfiguraci byly vyvinuty funkce, které vám práci usnadní. Konfigurace a aktualizace firmwareu mohou být provedeny bezpečně, spolehlivě a jednoduše. Přes záložku údržby je možné naimportovat nebo exportovat konfiguraci, nahrát nový firmware nebo stáhnout konfigurační soubor převodníku pro PLC. Diagnostika je rychlá a snadná. Můžete použít monitor dat pro analýzu aktuálního přenosu dat dovnitř a ven z převodníku, nebo můžete exportovat log pro další analýzu. Záložka Support vám pomůže se nejrychleji dostat k podpoře pro zařízení. Uvidíte zde popis převodníku a přes QR kód se dostanete k online manuálům. Pomocí mobilu se tak snadno dostanete k podpoře pro zařízení. Pokud budete chtít kontaktovat technickou podporu, můžete jednoduše vygenerovat backup soubor obsahující veškeré potřebné informace k vyřešení problému. Naleznete tam také veškeré kontaktní údaje. A mimochodem je také možné mít na převodníku vaše vlastní logo a dokonce i uvnitř rozhraní konfigurace. Výrobce věnoval mnoho času do vývoje intuitivního uživatelského rozhraní, tak abyste vy při samotné konfiguraci toho času ztratili co nejméně.